Takže čaute dámy a páni, pri ďalšej epizódke zo veľmi zaujímavej hry Soma. Minulom dieli sme zbastlili oblek, našli sme si tam frajerku, tá bola čačaná. Kamaráde. A samozrejme naše Simonia prvé zostalo na... Kde sme to boli? Epsilone? Epsilone? No proste na tej morskej základne. Dnes sa vydáme do hlbokej priepasti a pokračujeme v príbehu, čiže dosť bolo rečí, poďme na to! No, takže ako vidíme, ocitli sme v Savonku, Epsilonu, či kde sme to. No, takže musíme ísť do propasti, pretože hľadáme archu a zachraňujeme posledné zvyšky ľudstva. Kámo, ale milujem takúto atmosféru, bože. Napíšte mi dole do komentárov, či okrem metra, či je viac post-apo takýchto hier. Milujem post-apo tému. Pretože nenormálne dobré príbehy sú to tí kokso a tá hra. Bože! No, teraz vlezli sme do výťahu. A teraz ako čo? Skončili sme tu? Jo. Aktivuj timer, prosím. Jasne. Robútek, čau kávo, ty sem nemôžeš ísť. No dobre, ale čo chill, ale si mám sadnúť? Ja si sadnem. Alebo mám ešte... Aha, počkaj, som zabudol. Co se děje po smrti? Pokud existuje nějaký posmrtný život, myslíš, že je moje místo už obsazený? Moje pravý já zemřelo před 100 lety. Je tam pro mě ještě místo? A co Simon, který ho jsem zabil na Omikronu? Co myslíš, Catherine? Je nebe plný nepotřebných kopií stejných lidí? Není tam někdo, kdo mě označí za podvodníka? Mám štěstí, že jsem se probudil ve správném těle. Vlastně jsem si hodil mincí, kdybych zvolil špatnou stranu, hniju teď v Omikronu. Teď už asi nezjistíme, jestli si nezmačkla tlačítko, zařiď, ať se Simon probudí ve správném těle. Víš, asi bych mohl pořád tvrdit, že on je ten pravej Simon. Proboha, to je hrůza! Ale tobě je to jedno, viď? Jak bys mohla vědět, že on není já a že... Já jsem já, který jsem vždycky byl. Prosím, řekni něco, nechci o tom přemýšlet. Prosím. Nevím, co říct. Nechci tě rozčílit. Řekni něco. Když jsem byla malá, chodila jsem po schodech až na vrchol budovy. Pořád cítím, jak jsem musela namáhavě tlačit rukama, abych otevřela ty těžký ocelový dveře. No, když jsem se poprvé odvážila nahoru, vkročila jsem na střechu a sledovala jsem smog nad Taipei. Stála jsem na okraji a víš, cítila jsem ve vlasech teplý vánek, slunce zapadalo a ulice byly ve stínu vysokých budov. Lidé prodírající se davem jako barva ze štětce malíře. Pouliční prodavači jídla naplňují vzduch vůněmi všech mých oblíbených jídel. Na krátkou chvíli jsem pocítila spojení se světem jako nikdy předtím. Byl to ten nejintenzivnější pocit úlevy a sounáležitosti, v jaký bych kdy mohla doufat. Už nikdy jsem se takhle necítila, i když jsem na tu střechu šla mockrát. Nejsem zbožná, ale chápu, proč někteří lidi jsou. Výsada bytí je nejsilnější argument, alespoň jenom za čas.
Máš i po tom všem pořád ten pocit úcty a respektu? Věci se mění, ale my zůstáváme. Jaký to má smysl? Všichni jsou mrtví. Všechny ty digitální kopie lidí na dně oceánu už neuvidí to, co vybudovali. Nebude to jako dřív. Jsi vážně tak nešťastný z toho, čím jsi? A nebo je to kvůli tomu muži, který odešel před 100 lety na skenování? Asi z obojího. Když jsem byl v Torontu, tak i v nejtemnější budoucnosti byl nějak zahrnutý můj předchozí život. Tady se cítím tak cizí. Nic tu nepoznávám, z ničeho nemám pocit, že bych sem patřil. A i když se nám podaří dostat do archy, změní se něco. Pořád budu sám. Bez přátel. Bez rodiny. Můžeš si udělat nové přátelé. Jsem si jistá, že každý bude chtít poznat cestovatele v čase. A když ne, pořád tu máš... Wow. Vola, čo sa pokašľalo? Haló? Katrin? Haló? Co se stalo? Asi nám prdla šťáva, chlapci. Že ideme kuknúť, čo sa stalo? Kámo, ale podívaj, nevidí... Môžem zapnúť baterku? Zapneš baterku a vidíš svetilka, ukáž? Môžem toto vidieť. Vím, že to není moc, ale proč jsme zastavili? Momentální výpadek proudu. Myslím, že to může být atmosférický tlak. Jsem zvědavý, jestli ten nápor můj oblek vydrží. Neboj se, mělo by to vydržet. Opravdu? Vydrží. No jako, čo teraz? Zastaví se čas, když nemáš proud? Čas je opomíjenější než cokoliv jiného. Jaký je rozdíl? Nemám pocit, že by mě něco brzdilo nebo mi bránilo. Ani nemám příležitost přemýšlet o tom, že mi čas chybí. Jednoduše chybí. Zní to jako spánek beze snů. Ano, ale obecně tušíš, že když budeš spát a přirozeně navážeš, po čase máš tendenci probudit se tam, kde jsi šel spát. Moje zkušenost je spíš jako neustále se měnící okamžik, který evidentně nikdy nenajde ukončení. Zní to jako film stříhaný za pochodu. Něco takového. Asi to bude znít vzrušující, ale ve skutečnosti mě to hrozně vyčerpává. To je drsný. Může být hůř, mohla bych být cestovatelem v čase uvězněným v těle z černého bláta. To by bylo ještě horší. Zaujímavá debata. No, sme za chvíľočku dole. Kámo, to je pekná hĺbka. Oh-oh. Co to sakra je? Jaký hnusák? Dokázal si to. Začnu s přípravami. Wow. Čo to bolo za parťáka, hento? Dobře, jsi zpátky. Co se stalo? Něco vlezlo do klece. Omráčilo tě to. Mluvilo to na mě. Vypadalo to jako člověk, jedna z VAU potvor. Chvíli to na tebe koukalo a pak to skočilo do propasti. Říkalo to něco o přípravách, moc se mi to nelíbilo. Bylo to divný, myslela jsem, že tě to určitě zabije, jsem ráda, že ne. Jo, já taky. To by bylo zaujímavé. Jdeme hledat... Jsme komsek od mořskýho dna. Dobře, nevím jistě, jestli může Climber do takový hloubek. Tohle je Omega Sektor. Je to asi hektar hlubinné pláně, využívané Pátosem 2. Myslím, že nás čeká trocha chůze, než dojdeme na Tau. Nikdy předtím si tu nebyla. Ne způsobem, který by nám pomohl. Tvý druhý já tu bylo, tak půjdeme po tvých starých stopách. Když jsem dělala stopy. Technicky vzato bys tady dole někde mohla být. Nepřipomínej mi to, děsí mě to. Dobře, vyrazíme do Tau a najdeme tu archu.
Kámo, takže bereme Catherine. Ako ja osobne túto časť nemám rád. Haló? Ja osobne túto časť nemám rád, pretože je to na morskom dne a je to dosť rozľahlá pláň. Čiže... budeme sa tu asi dosť motať, tak uvidíme. Čo z toho všetkého bude? Ale tak hádam, nejakú tú archu nájdeme. Ukáž, čo máme tuto. Čo mi povíš? No, ešte máme tu nejaké záznamy, ukáž. Ako nič zaujímavé, len to je bolo čo jak... chyby alebo niečo také. Som myslel, že to bude černá skrinka. Á, tak nevadí, hádam, nájdem aj černú skrinku na tom dohnusnom morskom dne. Je to tu všetko rozmazané, teraz som si není istý, či to je grafika na figu, alebo... á, černá skrinka. Tau, hlaste se, Tau. Odpovězte, prosím. Nic, je to mrtvý. Vyrazíme, zkusíme další. Veľa sme sa nedozvedeli, že čo sa tu stalo. Ale tak by sme mohli ísť ďalej, nie? Nájdeme voľako. Á, ďalšia dáto. Počkaj. Aj tu ide ešte šťava. Otvor mi to. Čo tu nájdeme tuto? No, nič moc. Jeden bordel. Ja pozrieť sa. Všetko svíti. Veď tuto ní. Ukáž, čo máme toto. No, sme máme faj, tam máme Tau. A toto červené, čo je, to je oblasť tých prúdov. Čiže tam si budem musieť dávať ceca kramenský bacha. Lebo nás to môže volať odviať a my môžeme zablúdiť. Čiže to by som bol celkom nerad, aby sa stalo a... jako, dočkaj, sem nemôžem ísť. No. Climber. No takže ideme blúdiť. A ja sa potrebujem dostať do Tau. Alebo do Klamberu, ešte netuším, alebo... wow! Kámo, kúkaj na tú prejasnenú sardinku. Ideme tuto ní. Pozrieť. Čo tu máme respektíve? Au. No sa volá čo pokašľa, volá čo sme urvali. No takže ukáž mi inventár. Toto nič moc. Počkaj, čo robíš? Spátky. Čo tu máme? Príšerky. Kamaráde, štatistiky. Keporkak. Oliheň. Loligo vulgaris. Elgrfish, čiže diabolská ryba. No. Takže budeme sa držať červených a uvidíme, kam nás to zavedie. Dúfam, že nebudem chodiť do kolečka. Teoreticky by som mal nájsť ešte jednu onu, ale
Ja som si hovorím, túto časť nemám veľmi rád, lebo sa dá ľahko zablúdiť. A koľko razy som sa tu motal, tiež asi 2 hodiny, kým som sa odtiaľ to vymotal ven. Čiže, to bude celkom zaujímavé sa ťa to. A ja potrebujem natav, čiže by som sa mal teoreticky držať modrých svetiel. A počkaj. A však tu som bol. Čiže ja sa musím držať modrých svetiel. Modrých svetiel. Nie červených. Takže si to dáme znova. Ja som vedel, že tu zablúdim. No nevadí, bol ako tam trafíme, čiže ideme po modrých. Ideme po modrých, čiže teoreticky teraz by som mal ísť správne. Nie, som tu bol. Mám takého tušaka, že treba ísť tady to. No jasné. Ja som vedel. My ťa to tak figlársky spravili, aby ťa to najprv zmiatlo a potom si trafil smer. No takže poď. Budem sa teda držať modrých svetiel. Tu sú tie prúdy pekne hnusné. Kámo, to je zaberák. Asi bude lepší ich po svojich a nie skákať. Bacha, bacha na prišory, pretože to by bola vážne prúseros. Kámo, to sú dobre silné prúdy, ale to ti povím. Ja všade je tuto maty, koľ sa nič nevidíš, len prúdy. Tak musíme dávať bacha, lebo tu sú aj príšery a nerád by som skončil v jeden z nich žalúdku alebo také niečo. No a sem sme sa potrebovali dostať. Takže budeme musieť misie pokračovať ďalej za archou. Dobre, máme save point. Aspoň za chvíľu si nedostatek proudu, OK, takže by sme ho mali teoreticky proud zapnúť, čiže zapneme ho. Tuto. Tu si dáme píchačku. A flashback, či flashpoint. A ďalšia černá skrinka. Tau, slyšíte mne? Je tam niekto? Tady Tau, kto je to? Tady Ian Peterson z Tety. Mám sebou tým a sme asi půl kilometru od Tau. Co, jak se to... Přijeli ste v Climberu? Hele, máme v tomhle sektoru fakt potíže. Kvůli těžkým turbulencím je obtížný pokračovat dál a ta vaše divoká zvěř je absolutně zuřivá. Bouře přichází a odchází. Přístroje ukazují, že je momentálně počasí v pohodě, takže byste měli vyrazit, jak to bude možný. Držte se světel a ty potvory vás nechají na pokoji. Dobře, slyšeli jste lidi, vyrážíme. Tau, nechte dveře otevřený, jsme na cestě. Takže máme sa držať svetiel. No. Ja sa potrebujem dostať hen tam. Čiže tuto teoreticky takto za roh. A kámo, to je dobrá turbulencia, ukáž. Stav nezazískať údaje, ovládaní. Vysielač vypnutý, tau.
Tento by nám mal ukázať cestu, čiže budeme sa o chvíľočku držať a uvidíme, kam nás táto ponorka zavede. Kámo, ale tí prúdy dobre vymysleli, dobre nadizajnovali. To sa mi ľúbi. Neapoj, áno. Ja budem potrebovať ako ja, svetlo mám, ale... Není boh vyjaké výkonné, čiže moc sa ku nevzdialuj. Ešte aj tá hudba, tí zvuky. Kámo, normálne ma mrazí. Kašle, tady to. Fajn, svetilka už vidím. Wow, kamaráde. Fuj, no a čo som nahratý. Dobre, takže ako to hovorí, držať sa svetí. A či zjeho voľaké svetilka máme tuto. Že máme sa držať svetilek. Máme voľakú dzúru. Asi som vlezol do tej zlej dzúry, ale tak uvidíme. Uo, tu sa mi pavúk, sem klaustrofobično. Sorry, dámy a páni, načítavanie sekcie. Čiže pokračujeme. Nemal by som ísť hentade. Dúfam, že sa vrátim zas. A keď tak dáme si druhý pokus a pôjdeme druhou cestou. Ale prečo to ide tade, to nechápem. Že normálna cesta tam není, alebo jako? Kámo, to je čustá klaustrofóbia toto. Takýto tunelík, kto sa bude... Aha, to musím ísť aj to. No dobro, žádam odvolakal vyndiame, ne? Čiže takto. A ideme za svetlami. Pozor, príšera. Au. Nehaj ma. Ja som ti nič nespravil. Uj, morský ďábel. Aby som si pohnúť asi trochu, ne? No, takže som trafil dobrú dzúru. Len sa držať svetiel, len sa držať svetiel, kámo, ale sa divím, že jej to vôbec neodplaví. Ideme v tom najhoršom prúde, aký môže byť na morskom dne a tie lampičky si tu len tak, že svietia. Že jej to neodplaví preč, kámo, ale to je fakt sa obťažne orientovať. Normálne, kebyže sú tu tie oné lampy, není, že to sem vývojári nedajú, kamarát. Verím tomu, že minimálne 3/4 ľudí, čo to hrá túto hru, by ju odinštalovalo a vás ju nezaplo. A takže z prúdu sme venku, máme to tu kľudnejšie troška, čiže ideme ďal. No, takže kam sa dostaneme? No, nieco tady máme, čiže trafil som dobrý smer, máme tu save point. Dámy a páni, čiže... Ideme, nutkaj ideme. Wow. Rýchlo nutier, tu tak nefúka, jak venku. Tak ale zavreš to? Čerpáme vodičku a ideme dál. Wow. No a hneď je všetko súkane, tu voda nekapoce. Jsem rád, že jsem uvnitř.
Ale teď čo? Najdeme archu. Ale čo? Nehovor. Ja som tiež rád, že som tu zvedel, že venku bola grafika príše. Ukáž, čo je to? Stav obleku. Jú, nič zaujímavé. Záznamy? Nezaujímavé. Sledovaní? A sme prdeli. Fuj, aj tu je ten černý Gebrajs a radšej nechce. Ja tie kombine, ukáž? Vítajte na trhu. Co sa rozbilo? Ste všichni v pořádku? Co sa to stalo? Už dávno nám došlo opravdový jídlo. Lidé onemocnili. Už měsíce si nikto neozval. No nekecej. Všichni si myslí, že ste tady dole mrtví. Někdo selhal při informování o evakuaci šířící se po Omikronu. Ach bože. Poslyš, synu, máme důležitý úkol a potřebujeme tvou pomoc s ovládáním vesmírné zbraně Omega. Až bude všechno vyřízený, můžeme se vrátit na plošinu, ale teď musíme jít dál. Jasně. Pokračujte na stanoviště, vypnuli jsme přední sekci kvůli šetření energie. Dobře, brzy naschle. No. Takže ideme pozrieť tú archu, či tu vôbec je. A je to taký blbý tušák. Nie, to není blbý tušák. Přechodová komora sa blokuje. Prosím, držte sa dál. Že tu nebudeme sami. A to ma bude srdca kramensky zaujímať. Haló? Fúha, to sa udiel, že ten Sairide je tu všade. Všade je tu ten Sairide. Ukáž, ukáž mi to. My sme kde? My sme teraz hlav... A safra, takže tieto ostatné dvere to sú pozatvárané a my potrebujeme stať je to, čiže o toto musím ísť len takto, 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 takto. No, nevadí. Vlako sa odtiaľ to vymotkáme. Kámo, ten bordel. Sa to tu rozsadí. Divím, že toto není ešte zatopené. Pozri, všetko rozbité, rozlámané. Haló, je tu niekto? Takže to sú jedné dvere, čo musím otvoriť. A o ten tál som došiel, tam teraz nejde, no musím dočkať, ale sa mi toto otvorí. Kámo, to je zanknuté. Mám strašne divný pocit, že volá čo dojde správa. Serus, kamo! Čau! On sa ma bojí. Čo to má na hlave? Mňa si nevšimá, ale... Fuj, ten je hrusný! Nechod za mnou, nechod za mnou, nechod za mnou. Uj, čo sa stalo? Jako, nechod za mnou, ja nepotrebujem sprievodcu. Pozri, ale jak je to sympatiak? Čani, ide se mnou. Dobre, poď se mnou. Ja sa potrebujem dostať prezúskať. A ide mi robiť spoločnosť, ale ja si tu potrebujem chvíľačku pokecať, ty zostaň venku, hej? Ty zostaň venku. Áno, zostaň venku, ja potrebujem túto voľaček. No tak, ukloní sa. Účinek, napájení, spiet. Nič. Za nami nič, ja ho mám za zadkom, ja vím, že ho mám za zadkom. Ošetrovňa, zavolať! Je tam niekto? Nemám náladu mluvit s roboty.
bez urážky. Haló? Čo to bolo? To nebola Catherine. Šani, vola to tam je, nevíš, čo to je? Tebuje tak rečí. Tak ideme zistiť, kto to bol. No, aha, tu je okno. No. Fuj, to nemá. Au. Asi som ho nemohol provokovať, čo? Dobre, nájdi pokoj, nehaj ma. Nehaj ma. Ten šmej tam stále čaká, to budeme sa takto obehnúť do kolečka. A fajn, sa to otvára. Vývojári to dobre spravili, aj keď v bezpečnom mode a nedáš mu pokoj, tak porad ťa killne hneď. Ja ta ta ta. Sme. Kámo, preletela jedna príšera a všetko sa tu trase. To nedopadne dobre, toto, dočkaj, do tej vrchnej poschodíte a ja by som mal zliesť asi túto dole, ne? Hovorím, zliesť, Simon, nie sa skydať, hej? Ne, počkaj, to sa odlomilo. Tak, nič, Simon, nič som nepovedal. Dobre, a ja ten nám dal cez prdia, čiže musíme si to... Musíme to zastaviť. Baterky sme si dobili. Baterky sme si dobili, čo máme tuto? Ukáž. Sem pôjdem neskôr, tam teraz nepotrebujem ísť, ale ja hľadám tú archu. Čiže teoreticky by sme ju mohli mať. Prenos, Epsilon. Offline. Zase offline. Nezačiť spojení. OK, čo to tu máme? Mečí sa veľmi škody, vysielanie nefunguje. OK, sme sa moc nedozvedeli, ale tak... No, takže čo? Tu to máme niečo? Keby to tu prejazd. Jonah Ross! Onem Simone. Haló? Kto to je? Kto to tu sakra mluví? Musíme ísť. To čo je toto? Sa premenil na pri... Radšej nechcem vedieť. Aha. Kámo, tak táto hra. Jaj. Vážne super, aj atmosféra. Ty koľko sa toto keby, že stretnem, že naozaj. Čau kámo, Jako. Nemůžeme pro něj něco udělat? No, došlo se na to. Mít zbraň, tak by byl čas stisknout kohoutek.
Nedalo se čekat, že to skončí takhle. Mohli jsme skočit Klejmerem zpátky do Omikronu. Bez Archy. Zapomeň na Archu. Ne, to neříkej. Je to jediná věc, která má ještě nějakou cenu. To víš. Jo. Slib mi, že ji neopustíš. Jednou budem všichni mrtví. Tak co? No do té doby je lepší, aby byla v bezpečí. Nechci, aby se jí zmocnila VAU. Já... omlouvám se, Catherine. To je dobrý, Iene. Prostě to nech být. Všechno nech být. A jinak... toto je asi jedna ona, mrkvolka, čo není prerastená s tým hnusným gelom, alebo také bolo, čo ako bolo tam vás takýchto oných NPC-ček, ale nemali rozferované hlavy, napríklad, á, pozri, Johnny, jak vypadá, kúkaj. Koksa, fuj! Ty máš čo v ruke, ukáž? Čo to je ona? Catherine. Co sme to kurva udělali? Ale snaž se o tom nepřemýšlet. Můj celý život. Byl jsem dobrý člověk. Zvorali jsme to, Sáro. Tak. Měli jsme je vypustit. Využít šanci. Máme čas. Ivaškin říká, že to můžeme zkusit znovu. Až se všechno uklidní. Musíš to udělat, víš to? Musíš. Takže volá, co se tu nepodarilo. Kámo, ale tento... Dobre. Chlapci, ja vás tu takto nechám, nebudem vás rušiť a ideme, pozrieme si ďalšie místo. Hajzliky. Rozbité sklo. Kefka. Hajzl. Bordel. Typujem, že to bolo sprcha. No dobré, ale... potrebujem sa dostať do hen tých dverí, ale... Nepřestane to. Čo? Však hovor! Ty... au. Zámky dverí. To tam nebolo tedy. Odemčeno. Ha. No dobré, lenže, jaký je ten kód? Nemôžem. Zavesiť. To bolo rýchle. Fajn, takže ideme sa tam pozrieť, čo zaujímavé tam ten pán John Ross schovával. Kámo, to je jediná kajúta, čo je takto vysvítená tuto. Ukašaný, čo tu máš? Denník, záznamy, ale si pozrieme denník. Si prečítať, ja to budem preklikávať takto pomaly. Ešte tie záznamy ma zaujímajú.
Čiže, ukáž? Předloha se přestala vyvíjet. VAU se podařilo najít rovnováhu. Přesvědčil jsem SSE Vočeskovou, aby vyplnila všechny externí kontrolní systémy, díky kterým se VAU ve skutečnosti stává naším správcem. Zatím to překračuje očekávání. Když před pár dny dopadla kometa, 12. ledna, VAU se předloha do nízkoenergetického stavu. Neskončila se svými povinnostmi. Udržovala podnebí a podporu života, ale podle zjednodušené předlohy upravila svůj protokol. VAU začala růst fyzicky. Nejde jen o komoru jádra, po celém pátost 2 se montážní gel řine potrubím a prosakuje stěnami. Nevím, jaký prospěch z toho VAU může mít, ale myslím si, že je to umyslené. Wow. Podstata VAU si přivlastnila velkou část komory jádra, takže jsou už mimo jakékoliv pochyby o jejím posíleném podvědomí. Nejen, že její rozšíření naznačuje nečekané pochopení prostoru, ale také její vlastní fyzický projev ve světě. VAU je ve styku s každým strojem, každou životní formou, aby manipulovala, ovládala. Snaží se pomoci zachránit třetin své tvůrce, přesně podle protokolu, ale opravdu je to správné. Kde je linie mezi tím, co člověk je a co není? Můžou mrtvoly chodit? Může být skupina strojů myslících si, že jsou lidé přijatelná? Nemůžeme věřit stroji a nechat ho zjistit, co znamená bytí. Musíme ukončit projekt VAU. Uděláme to. Jen potřebuji sehnat nějakou pomoc Omikronu. Diváko. Dobre, takže zase sa Krmenský posralo volačo. Ukáž, čo si to čítal. Kniha, nezájem. Čo je toto? Jedna foto, ako to wow? Kamaráde. A vlastne áno, to je tá wow. Ženy to robili celý čas experimenty. A wow sa im vynkla spod kontroly a potom to takto dopadlo. No super. Wow core, dobre. Omega Space Gun, fajn. To budeme potrebovať, takže... Haló? Ja ste mi... No, som sa myslel, že som sa zabugoval. Čo máme toto? Čo tam píšeš? Jú, cez divné rovnice. Nechápem tomu, nevadí. Kam? To je výzdoba izby. No dobre, takže tu máme už len jedno jediné miesto, kde sme neboli. Neboli sme hore na... Ja, tu sú tí dvaja, tam nejdem, takže ideme tuto. Lez. No, takže uký kuký. Čau! Ty jsi jiný. Můžu ti s něčím pomoct? Nemáš tu takovou škatulku, čo krm jsem nadával, že jacha? Počkej, toto je ona. Toto může být ona, že? Čo mi povíš? Hezký oblek. Taky jsem takový mývala. Díky! Seš člověk? Sára Lindvalová. Nákladová technička k vašim službám. Vzácný pohled, nemám pravdu? To bych řekl. Seš první živej člověk, kterýho jsem viděl. Moc jich tady dole nezůstalo. Většina je nahoře na plošině. Myslíš v Omikronu? Jo. Tam nikdo živej není. Byl jsi tam? Už jsem byl všude. Elektrárna na Apsilonu, ruiny Lambdy, opuštěná Delta, Theta. Byl jsi na Tétě? Z Pátos 2 toho moc se nezbylo. A já jsem jediná živá osoba, kterou jsi potkal? Chceš říct, že jsem poslední živý člověk na planetě? Je mi to líto. A kdo jsi ty? Simon Jarrett.
Z který stanice? Ze žádný. Pracoval jsem v knihkupectví v Torontu, ale to je dlouhý příběh. Tak co k čertu děláš tady? Snažím se najít Archu. Proč bys to dělal? Jak o ní víš? Prý je to jediná naděje pro lidstvo. To teda zatraceně je. A co s ní chceš dělat? Vzít ji ke zbrani na Fáj a vypustit ji do vesmíru. Přesně takový byl plán. Měla jsem jí hlídat, dokud jí nedostaneme zpátky na Tau. Jen jsem se nemohla přinutit se jí vzdát. Chceš pravdu? Nemám sílu se dohadovat. A rozhodně nemám čas čekat na další vnímající věc, co si sem přišoura. Pokračuj. Vezmi si jí. Díky. Můžu pro tebe něco udělat? S něčím ti pomoct? Můžeš mě zabít. Dobře. Tě, jaké dělá, že jsem ráda, že jsi... Ty chceš, abych tě zabil? Ne. Chci se tady potloukat, dokud nevyschnu jako rozinka. Simone, tohle je fakt v hajzlu. Nechci takhle žít. Nemůžeme udělat něco, abys zůstala naživu? Proč? Seš poslední člověk. Prostě mi přijde neúctivý k naší historii neskusit s tím bojovat. Jasně, máme Archu, ale ty seš skutečný řešení. Díky. To je asi ten nejlepší kompliment, co jsem kdy dostala. Ale pravdou je, že Archa je všechno, co máme. Musíme přijmout to druhý nejlepší, víš? Nechci to udělat. Simone, já chci umřít. Saharo. Popřemýšlej o tom. Buď opatrný. Pořádně tomu nalož. Nesklam mě. Buď opatrný. Pořádně tomu nalož. Kdybych věděla, že přijdeš, trochu bych tu uklidila. Jen do toho nemám žádný tajemství. Pořád nemůžu pochopit, že jsem poslední. To je šílený. No, končila si? Nesklam mě. Nebo já liat. Víš čo, já se tu ještě pokukám, čo tu máš. A potom ti s tým, s tvojou prosbou pomôžem. Ale ešte by som sa tu rád pokúkal troška. Aj keď sa mi to bridí. Ešte bordel, aspoň ti tu troška upracujem. Ach, nechcem to spraviť, ale musím to spraviť. Zústaneš se mnou, prosím. Už to nebude na dlouho. Prosím, zústaň. Jak podivná věc to byla. Život. Aspoň se nedostanu přes třicítku. Hurá. Kéž bych mohla umřít doma mezi přáteli. Byl jsi někdy v Grónsku? Je tam nádherně. Aspoň když vypadneš z města. Nanuk je rušný a ano, je tam skoro 12 milionů lidí, ale je to skvělý místo. Nebo spíš bylo to hezký místo, než všechno ukončila kometa. Víš co? Takhle je to lepší. Měla jsem ráda pátos. Měla jsem ráda svoje kolegy. Jena, Nika, Jespera i Katrin. Lidi si mysleli, že mě divá, protože byla tichá, ale byla fajn. Simone, jsi pořád tady? Jsem tady, Sáro.
Nenech je zemřít. Ano. Pošli je tam. Ke hvězdám. No! Na to, že si nemala ani 30, tak si vypadala dosť bídne. No dobre, takže čo? Ideme štreliť archu do vesmíru. Čiže s Bohom, rest in peace a my ideme. Víte, mám taký blbý pocit, že volať a tu bude. Daj si konzervu a neotravuj ma. Ideme dál. Ideme vystreliť archu. Do luftu. Haló. Dúfam, že som to poslal na dobré poschodí, lebo tam by bol prusek. Volado je seca kramensky naštvaný. Ale že ste sakramensky naštvaní. Haló, otvoríš mi to, alebo čo? Dobre, pacneme to sem. Tak to... Kámo, všetko normálne utrása. Zavri to. Sapra, ja som vedel, že sa volá čo posere. OK, teraz. OK, takže aká je zajistne. Bola aká malá, a tam sú skeny všetky. To je aký veľký hard disk. Ja som sakramensky ťažký. No, fajn. Takže toto. Toto ne. Toto. A to bude šľupka. Au. Muselo voleť, ty koso, keď ťa tu vyfacká hen také veci. Šľupka jak hovado. No. Archu máme tu. To je všetko v poradečku, odjesť. Preč? Tak ale, obejdeš to? Neviem prečo mám furt na pamäti tuto ono, že z Pirátov sú Karibiku. Simon, vlezeš tade? Vlezeš tade. Šani môj! Mám tu archu zapredel? Á, ide. Haló? Archa ide. Dobre, takže my musíme ku pšadu! Niekto pomaličky. Kámo, po túto vodu zase nič nevidím, všetko rozmazané, potom není chyba v počítači ani v obraze, tak to má byť. Lebo sme dolu pod vodou. Archa je stále tu, fajn, tu máme. Au! Co se tady stalo? Není se čeho bát. To si jen správce protahuje svaly. Správce? Myslíš VAU? Tady dole má hodně men. Správce Alfa. Jako úsek Alfa? Myslel jsem, že byl vymyšlený. Vymyšlený?
tak to by měli vyrazit Johana Rose a říct mu, že už není důvod jít do tunelu. Tenhle úsek se brzy zřítí. Měla by strávit víc času v jeskyni, zlato. Poznáš, když se to fakt žene do sraček. Katrin, pojď se mnou. Dobře. Počkejte na mě. Pozor na archu. Klid, tady nic nehrozí. Páni, chvíli jsem myslel, že se to zřítí. Takže jeden myslel, vymyslel bicykel. Au. Jeden myslel, vymyslel táčky a potom mi chuďak musel tlačiť. Si už tak blízko, honem. Chlapci, toto sa mi vôbec neľúbiš. Ten tav, a ja neviem, jak to skloňovať. Má o nás záujem a seca kramenský záujem má o nás. Takže mu vyhovíme a budem si pokecať. S pani, alebo onom tav, alebo s tým tav, alebo henten tav, alebo ja neviem. Takže budem si pokecať, kapáneček, si pokecáme s pánom tav a uvidiaz. Co bude, nebo nebude. No, takže tav tu ovláda všetko, takže tým pánom tav by mala vedieť aj čo henten oný mameluk chce spraviť. Takhle to vypadá, když to dopadne špatně, syn. Alfa. To je furt ten ro, to je ten Ross, alebo... Ja neviem, čo je to zač. Alfa. Je to tá tajná základňa, o ktorej nikto nevedel. No tak poďme sa pozrieť, čo nás čaká vnútri. Bože, to sú tie hnusné dvere, čo sa tak divne dvíhajú. Čo ja nerad takéto vecičky, dámy a páni. Takže ideme do... Fúj, to je všetko hnusné. Kámo, Kerry bol vymyslel takto, aby sa dvere otvárali do vrchu, však to... Haló? Typujem, že to je skryté. Zaujímavé. Ale bordel je tu dobrý na tejto alfe. Takže to sem zviedav, takže... Kade? Bože, ešte koľko tých dverí by musieť potvárať? Majser, majser! Haló, je tu niekto? Kto by tu... Haló? Haló? Veľká žárovička. Kámo, to si jaké úzké chodby. Sme blízko. No. Řekni mi, co chceš. Musíš zastaviť VAU. Co? Jak? Ten zotročený protein kolem tvýho obleku je oprátka, na ktorý sa VAU objesí sama. O čem to mluvíš? Hned jak som dorazil na Omikron. Pokúšal som sa im říct, aby vyrobili jed, ktorý zahubí VAU. Ale nepochopili mne. Dali ho do skříňky, bylo to tak nesnesitelný. Museli ho vzít do Alfy, zdroj záhady, kterou jsme stvořili. A pak ta holka zjistila to. Chtěla se o to postarat, ale VAU začala vřískat. Všichni zemřeli. Ale ty... Vzal si zděl ze skříňky a stal se jedovatým hádem. Říkáš, že ten jed uvnitř mě dokáže zabít VAU? Jseš had, Simone. Tak zaútoč přímo na srdce. Tak to bol ten montážny gel, čo sme zobrali, keď sme hľadali ten oblek. Ty vágo, to mi ešte raz doplo. Co to kurva je? Srdce. Kontroluj veškerý montážny gel na pátosu 2. Stačí jen otrávit hlavní otisk a srdce ho nevědomky rozšíří po pátosu 2. Nechrm to, Simone. Strč ruku do srdce. Velký anus. Hehehehe.
Simone, ale nemůžeš odejít. Jediný způsob, jak zařídit, aby VAU zůstala mrtvá, je zničení toho, kdo je imunní vůči nové předloze. Neboj se, bude to rychlý. Bože! To bolo rýchle, ja mi rýchle beriem roha od Talda. Aleže veľce rýchle beriem roha. Beriem roha, davaj. Kámo. Ale no tak, však hýbaj! Mizím, pozor, zalezeme sem, schovaj sa! Kámo, a teraz je na sardinka, čo ho zežrala, ide po nás teraz, to není dobré. Dáme si ho na hýľvačku. A bude musieť, ale zaujímavé, či lete vám odhryzol ruku, či mu tá vám odhryzla ruku, a že neimploduval. No počkaj, kde mám ísť? Neimploduval. Lebo však to bol strata tlaku, ne? Abo ne, tá sardinka mi je... Komu? Sardinka mi je v patách, ja musím ísť sem hore. Rýchlo. Au! A zas, ne, nevšimaj si ma, ja len tak sa... Čadran si preč a čo najrychlejší. Kámo, nemôžeš ísť rýchlejší. Čadram preč, rýchlo, zardinka. Drž sa svetel, dá ti pokoj, no môžeš čakať. Dva razy ma kusla. Teraz by som bol nerád, aby ma kusla aj tretí krát, tak... Kámo, ne, už som tam, už poď, Simon, neflakaj sa. Počkaj, gombiček. A sardinka sa bojí svetel, čiže nejde sa pozrieť, to je taká veľká hnusná sardinka. Fujky! Opi. Dobre, zavri to rýchlo. Zavri to, hovorím. A sme v cajku. No. Som zvedavý, čo tam je, som zvedavý. Kámo. Tak tohle je fáj. Doufám, že se sem archa dostala v jednom kuse. No to doufám aj ja, kámo. Venku príšerí. Wow, či wow. Ježiši, co se ti stalo s rukou? To je komplikovaný, ale potřebuju vědět jednu věc. Mám v arše obě ruce? Ano, jistě. Seš v pořádku? Můžeš fungovat? Jo, nechme to být. Našel jsi archu? Našel, ale asi jsem ji ztratil na automatický dráze mířící do Faj. Někde tam musí být. To je skvělý. Pustíme se do toho. No. Jo, pozrieť záznamy nějaké a jsou tu. Mapa. Dobře. Faj je v provozu. Skladiště, tam budeme muset jíst. Satelit je vložen do schránky. Schránka nabere rychlost díky elektromagnetům podél rampy. Během odpálení je získána dostatečná rychlost k opuštění zemské gravitace. Po dosažení vesmíru se satelit zbaví schránky a rozvine se. Pomocné rakety usměrní satelit na oběžné dráze. Mhm. Transportný tunel, ten je dole. Aj tam budeme musieť ísť. No počkaj, že som to nepozrel všetko.
Aktivita personálu. Prílet. Odlet. Aktivita. Nič zaujímavé. Záznam odpálení. Dobroš. No. Katrin? Zjistil jsi, co se stalo s týmem Archy? Vlastně moc ne. Z nějakýho důvodu ji neodpálili a vzali ji zpátky na Tau. Doufám, že je vesmírná zbraň v pořádku. Jo, pochybuju, že bych něco takového uměl opravit. Haló? Nič? Katrin, žádné povzbudivé slova ani nič podobné? Dobre. Tenhle den mi přijde jako nejdelší v mým životě. Byl to vůbec jeden den? Nemám zdání. Náš společný čas je pro mě matoucí zkoumáš okamžiku. Kolikátýho teda je? Je 11. května 2104, 3:30 ráno. Ale nevzpomínám si, kdy jsme začali. Pekné. To je dobrý čas. Dobre, čo ste mi? Ja hľadám tú archu. Dočkaj, to by mala volať byť. Dáme si pichačku, lebo sme dostali cez prdel na a či tá vávna dala cez prdel, dobre? Víš, probudil som sa ve svý posteli zrovna dneska, akorát se to stalo před 100 lety. To zní jak rebus. To jo, dneska před 100 lety. Je to bolo, čo chýba. To je věc. No jo, tak do práce. Však ja tu samo makám, neviem, ty len tliachas, tliachas, Katrina, ja tu hľadám vecičky. Tu sa stalo niečo nepríjemné. No tak poďme zistiť, čo to je. Chceš říct, že ji necháme tady? Není to přímo v rozporu s jejím účelem? Na věčnost mezi hvězdami vzpomínáš? Lidi uvnitř archy nepoznají rozdíl. Prostě je budeme držet tady dole a nebudeme riskovat vystřelení archy skrz 5 kilometrů dlouhou zničenou rampu a pak dalších 100 kilometrů skrz atmosféru plnou prachu. Vydrží plášť všechen ten tlak? No, šance nejsou velký. Katrin, řekni něco. Je mi jedno, co si myslíš. Vystřelím jí. Nemusí to tak být. Počkejme chvíli a promysleme si to. Můžeme ji vystřelit později. Ne, taková nebyla dohoda. Vyrobili jsme ji, abychom je zachránili. Vystřelili ji. Tam venku je naše jediná naděje. Tady dole je to jenom zasraný terárko, ve kterým čekáme na smrt. Prostě si to promyslíme, než budeme riskovat jedinou naději lidstva na přežití tohohle pekla. Ne, odpálíme ji dneska. Je to můj projekt, moje archa. Jde o mnohem víc, copak to nechápeš? Nemůžeš o tom rozhodovat. Bavíme se tady o osudu lidstva. Jdi pryč od archy. Vezmu si ji. Ne, nevezmeš. Nedovolím ti všechno zničit. Dost. Uklidněte se. Jdi ode mě. Ne. Co jsi to kurva udělal? Byla to nehoda. Katrin, mluv se mnou. Katrin. Bože, Katrin. Říkal jsi něco? To seš ty. Měla jsi nehodu. Co? Jo. Ty myslíš, Katrin. Netrap se, je to tak lepší. Myslím, že jsem našel montážní halu. Co vidíš? Něco jako velkou otevřenou schránku. Raketu připravenou k odpálení. Skvělý. Všechno je připravený pro archu. Dobře, půjdu ji vzít. Jak zemřela? Pohádala ses s kolegy. Nechtěli riskovat odpálení archy. Mysleli si, že by nevydržela cestu atmosférou. Zabili mě? Určitě to byla nehoda. Prostě se ti snažili zabránit v odpálení. No, bola to nehoda. Matičným kľúčom po hlave. To bola dobrá nehoda. Tomu sa povie, áno. Jak mě mohli zabít? Katrin. Já vím, že to se mnou není snadný, ale doufala jsem, že mi věří. No tak, nic si z toho nedělej. Tady je. Máme zase archu. Bezva, Simone. Vezmi ji do montážního prostoru a vloží do schránky.
No takže nehoda. To víš, Karle. Měl jsi v Torontu přátelé, Simone. Opravdový přátelé. Pár ano. Jesse, Sean, Kevin. Vždycky jsem chtěla přítele. Opravdovýho. Iž na koho se nikdy nevybodneš. Já budu tvůj přítel. Přátelství z lítosti, no, tak teď je mi ještě hůř. To není z lítosti. Myslíš, že se Archa dokáže dostat skrz atmosféru až do vesmíru? Teď už na tom moc nezáleží, prostě to musíme zkusit. Pokud schoříme, schoříme. Pokud budeme mít štěstí, dáme lidstvu novou šanci. Celou novou éru. Pokud necháme Archu na Zemi, máme možná pár desítek let, než dojde energie, ale ve vesmíru. Tisíce let. I tak je to hazard. Nikdy to neměla být jistota. Byla to naděje. To je všechno? Vážně si moc nerozumím s tak velkýma zbraněma. A je to. Všechny systémy hlásí povoleno. Připraveno k odletu. Vrať se a vyrazíme ke zbrani. Bye bye, Archa. Bye bye. Dobre, jdeme hore do Velína. Jdeme si za Štyrilac. Kámo, je šílený myslet na to, kde jsem. Není to jen budoucnost, je to místo uprostřed moře. Nevím nic o téhle době, ani o tom, jak svět vypadá. Není čím se chlubit. Myslím, že před kometou byl fajn. Jo, před kometou to bylo fajn. Vážně mi neřekneš, co se ti stalo s rukou? Co teď? Teď jen musíme dostat schránku do zbraně a pak prásk. Nezapomínáš na něco? Jak nás dostaneš do Archy? Nepotřebujeme udělat další sken? Neboj, něco jako vesmírná zbraň Omega se neovládá jen holýma rukama. A čím tedy? Pilotním sedadlem jako v Omikronu? Jo, a použijem ho, abychom tě dostali do Archy, zatímco budeš ovládat zbraň. Dvě mouchy jednou ranou. Teď vezmi Omnitool a zastrč ho vedle sedadla a já tě provedu posledními kroky. No fajn, dámy a páni, jdeme si zastřílet. Čiže to bude asi epic finále. No, za toto máme za to, a ideme ďal teda, kámo. Otvor mi dvere, otvor mi a ten Štyrilac, môžem sa zaštyrilac. Plnení komory. Vnejší. Takže tam sa to plní otvírané dveří. OK, čiže potreboval sa nám vyrovnať tlak, dámy a páni. Páni, to je ale veľký kvér. Ty vágo. No dobre, kde je to noni? Tuto ní? Tuto ní? Tuto ní? Na to si nikdy nezvyknu. Myslím, že ani nemusíš. Aspoň ne, až to skončí. Jasně, posaď se. Fajn, velké dělo. Hači! Pohodlný. Dost na to, aby se to dalo vydržet. Dobře, aktivuji sedadlo. Až se propojíš, měl bys díky přístrojům zvládnout navíc raketu. Umíš s tou věcí zacházet? Nevím, nikdy jsem to neskoušela, ale pilotní sedadla se ovládají snadno, takže by to neměl být problém. Virtuální realita, podívaj se na to. Počkaj, ale toto vždycky zabudnem, jak sa to ovláda. Aha. Počkaj, ale kde je tá Archa?
tu! Počkaj, jak sa otáča? Kámo, to vždy zabudnem, jak sa to otáča. Jak sa to otáča? A? Takto, musíš trafiť zelený krížik. A je to. Dobře, až budeš pripravený, stiskni tlačítko a sme pryč. Ale musíme přenést naše mysli do archy. Taky musíme zajistit, aby se odpálila, takže jsem je spojila do jednoho vypínače. Stačí ho stisknout a jsme pryč. Čuk. Jdeme na to. Není cesty zpět. Díky, Simone. Není zač. Udělal jsi skvělou věc. A chci, abys věděl, že si toho vážím. Čas 20 vteřin. Co se děje s nahráváním? Dej mi chvilku. Myslel jsem, že budete mít v budoucnosti rychlejší síť. Tak proč jsme pořád tady? Simone, nemůžu ti vysvětlovat, jak to funguje. Nebudeš poslouchat. Víš, proč jsme tady? Skopírovali tě do archy a ty se přesto prostě nedokážeš přenést. Prohrál si hození mincí. My oba, stejně jako Simon v Omikronu, stejně jako ten muž, co zemřel v Torontu před 100 lety. Ne, to jsou keci. Podařilo se nám to. Odpálili jsme archu. Já vím, že to stojí za huby, ale tam nahoře jsou naše kopie. Catherine a Simon jsou v bezpečí v Arše. Přeji jim to. Zbláznila ses? My tady dole umřeme s těma hajzlama, kterých je plná loď. Nejsou jako my. Nejsou jako my! Mrzí mě, že to cítíš takhle, Simone. Já jsem hrdá na to, co jsme udělali. Zařídili jsme, že stovky nebo tisíce let lidská rasa přežije a to za to stojí. Ne, seru na to, kurva, seru na to a seru i na tebe, Catherine, ty jsi mi lhala a já v tebe věřil jsem ti, řekla jsi mi, že se dostaneme do té posrané archy. Jsme v Arše, ty plbečku, nelhala jsem ti, nemůžu za tvojí pitomou podělanou nevzdělanost, ty zasraný. Kurva! Catherine, prosím, nenechávej mě samotného. Catherine? Dámy a páni, to bolo veľké epické finále tejto hry. Ak ste si príbeh užívali, tak ako ja, nezabudnite ma podporiť lajkom, odberom. Ak chcete
sledujte ďalšie moje príbehovky, pretože mám rád veľmi príbehovky, milujem postapohry a vidíme sa pri ďalších herných sériách. Čiže díky, že si sledovala a uži si aj potitulkovú scénu, čiže ja titulky zatiaľ nechám ísť a uži si potitulkovú scénu. Čiže díky, že si sledoval a čau. Páni, ono to funguje. Katrin? Nemůžu uvěřit, že jsme to dokázali. No, dokázali. Ulevilo se mi. Už je dobře, Simone. Všechno už je v pořádku.